teď nevím, přímo přeběhla. Doleva k té zdi. Dostala hit kokatinu. Dvě tam jsou. Tady jedna. Tlumič nevěděl, odkud je. Takže jsi to bránil, a druhá byla víc vzadu. Tam někde dostal. A plachové kroky vzadu, vlevo. A jo, to armor přeskočil ven. Poncho, dostala hit. Takže jsem tam. Dead jedna. Nade mnou jeden. A druhý na střeše. A vzadu v rohu. Jde blíž k tobě, na střeše. Jedna ještě byla v tomhle baraku před náma. Jo, to bude s tou, co je tady venku. Je ve vnitř. Proběhla mezi nám. Dead. Nahoře, vlevo, vlevo. Špoda. Jo, my jsme sem otokem. A, střecha, střecha. Střecha vpravo. Tady na to byl. To nevím, jestli čekujeme to pončo, fuck. Podná to střeše neblíž. Jo, jeden je furt nade mnou. Trochu vzdalila si. No a tady leží ještě jenom. Okay. Minus 4, já ti dám prostě boss. Skočil dolů. Hit dole za těma barakama. Jo. Běžel doleva. Aha. Je close, jo. Jo, jde ke mně. Ježiš, nad hlavou. Nad hlavou mi proletěla kuše, ty nevěř to. Kroky, kroky, ze severu ještě někdo. Jo, okej. Pod kanálu, pod běžek. Už blízko. Díra v plotu. No, to byl ten z té střechy. Chcete si tu končit? Zvedla. Já vidím, ale tohle vidím. Co? Škoda. What? Nemáš naboje. Tam je tam 90, kde jsme zabili toho. Kombara tuhle. Zvedne toho zeleného. Dva tam jsou. Jo. Oba dva dec. To byl jiný tým. Tam šel to poslat přes celou hodinu. Ok, zapalovali tady vpravo. Co u plotu chod? Jo.
fakar. Pořád je tady, za vozíkem vlevo. Běží pryč asi, nebo zase ne. No už běží. Dead, pravo, druhý. On přede mnou spíš. Jo, tady. Za rohem. Dole? Na lampě. Tam furt. Dead. Kromě 25, no. Měteš. No, vevnitřku. To je jedniko. Má dva nebo tři, já už tady. What the fuck is this? Nahoře, že? Tam hodím hry. O, lezové. Hit. Že to přežil. Uzvarlo si venku. To je to. Jde dva. Aha. Proto střel tak rychle. Ať byli dva. Šopan. Na east vyběhl. Jo. Za vozík. Ah, minu. Běží dál. Tady už někde. Už tady. Pak. Já bomlez nebo něco. Bomblanc přede mnou zatím kopce. Hit. Dead. O, oh, se to může vzít to druhé bounty z extraktu. Ok, já vezmu crownenky, jde mu něče. Tak. Už tam někdo bude, než by tak nevyběhl veros. Tam někdo je, tak postavíš. FBI, open up. Někdo nad nama. Na tu rampu. Teďka. Close. Možná už jde nahoru.
stál přímo na cestě. Ještě někdo? Má čisto. Tak na kránem Kingl. Jsou tam? Headshot jeden, Phantom, pojď už. Já kolem těch stromů, hlavu asi. Jedno se nevím. Jo. Na tu hajivku. Vozíku někde. Zorngeist. No příjemné. No, to bylo vyrovnaný úrocel, ty vole.